Čaros chlapci, ako se to žijete? Takže já vás zdravím u tohohle nového videa. Máme tady druhý díl ze série Agronomův vlog. V téhleté sérii se snažím zdokumentovat veškeré dění na polích na naší farmě. V předešlém díle jste mohli vidět, jak jsme si ukazovali řepku, nějaké zelené hnojení, trocha jetele. Pomalu nám začíná zima, máme prosinec a já bych zde chtěl říct něco málo k těm plodinám, které se nám chystají na zimu, po případě jak aktuálně vypadají. Jsme u řepky ozimé, teď vám vyjedou informace o tom, kdy to bylo seté. V minulém díle jsme si ukázali, co jsme zde použili za postřiky. Od té doby se toho moc nezměnilo. Přibyla zde ještě jedna aplikace, a to morforegulátor růstu. Já jsem si tady připravil jednu průměrnou rostlinu. Máme tady od 6 až 8 pravých listů. V minulém díle jsme si říkali a trošku popisovali to, že chceme, aby ta řepka měla silný kořen a přezimovala ve fázi přízemní růžice, čili nepotřebujeme, aby rostlina měla velkou nadzemní část, čili zelenou hmotu, ale aby měla opravdu silný a dobrý kořen. Tahle ta rostlina není úplně topová, myslím si, že celkový její stav je velice pěkný. Máme tady i nějaké jemné kořenové vlášení, je vidět, že ta rostlina stále pracuje. Pokud jsou ideální podmínky, tak řepka dokáže pracovat celou zimu a dokáže i lehce přezimovat. Ten porost je opravdu velice pěkně založený. Osobně bych řekl, že ten porost je až možná moc hustý. Místy se nám tady vyskytuje ještě oves, ale jakmile přijdou nějaký větší první mrazíky, tak si myslím, že oves půjde pryč. Máme tady vysokou zvěř, čili ta vysoká zvěř aktuálně požírá ten oves a nedávám mu moc dní, jakmile přijdou nějaký delší přízemní mrazíky, že bude delší dobu pod nulou, tak si myslím, že v pohodě vymrzne. Máme tady opravdu jenom pár takových fleků, kde se pravděpodobně ten postřik úplně neuchytil, ale v celkové ploše to je absolutně čisté. Pokud bych ještě šel do extrému a chtěl bych té rostlině opravdu ještě dopřát, tak asi by bylo na místě po případě při takovémhle porostu hodit tady ještě okolo 80 kg, 50 až 80 kg močoviny. Ale to já už jsem tady nedával, protože zde přišlo NPKčko pod patu a pak jsem přišel ještě nějaká výživa listová. Takže já už jsem se na to letos vyprdnul, nechtěl už jsem více investovat a uvidíme, jak ten porost celkově bude vypadat. Za mě určitě perfektní porost, můžu říct, že řepku děláme čtvrtým rokem a tohle je náš absolutně nejlepší porost, který jsme měli. Pokud jste tady noví a neviděli jste předešlý díl, tak se určitě nezapomeňte podívat. Krátce tam popisuju založení té řepky, jak ta řepka tady vypadala někdy v srpnu na začátku září. Budu rád, když se podíváte, po případě zhodnotíte, jak vypadají vaše porosty, napíšete mi do komentáře, co by se třeba dalo zlepšit, po případě, co byste aplikovali vy. Detailně ve videu popisuji, co zde bylo prováděno za agrotechniku, po případě si najděte video, kde jsem sel řepku ozimou na mém kanále. Pak bych tady chtěl ukázat náš takový menší pokus. Poprvé jsem tady zkoušel tenhle ten jetel nachový nebo jetel inkarnát. Je tady poměrně dost zaplevelený, jo, je tady nějaký penízek a takový různý. Ale myslím si, že ten jetel každopádně tady také je. Proč jsme to obsali? Za prvý z toho důvodu, že celkově pole má více jak 30 hektarů a zákon nám udává, že nesmí být vlastně na jedné parcele. Zase to více jak 30 hektarů jedné plodiny, takže musí tam být nějaký pásy nebo musí to být oddělený. Tady to pole má 33 hektarů. Dali jsme to tady taky z toho důvodu, že tady na té pravé straně máme tady topoly, které berou hodně živin a také sluníčko, čili tady prakticky nic neroste. Tady se nacházíme u zapravené meziplodiny, kdy jsme tady měli v kombinaci svazenku, pohanku, hrách, hořtici. Porost byl poměrně dost vysoký, něco kolem těch 60-70 cm. Nebyl tak hustý, ale i tak byl poměrně dost pěkný. Zapravovali jsme to tady pluhem Kverneland 6300S. Můžete vidět, že v některých místech je trošku ještě vidět, že ty rostlinky tam jsou. Bohužel pluh už to víc zapravit nedokázal, ale za mě odvedl perfektní práci při tom, jaký tady byl porost. Pokud jste tady noví a chcete se podívat, jak jsem zakládal ten porost, tak se určitě podívejte na jedno z mých videí. Aktuálně vám vyskočí na jíčku, kde jsem se pokoušel přímo do strniště
zaset zelené hnojení. Aktuálně to zkouším prvním rokem, ale jsem z toho absolutně nadšený. Líbí se mi to a dál bych se chtěl rozvíjet v tom, abych dodával do půdy nějakou organickou hmotu ve formě zeleného hnojení. Takže tady máme ječmen ozimí víceřady od Syngenty. Je to hybridní ječmen, aktuálně vám vyjedou veškeré informace. Jediné, co zde na podzim bylo aplikováno, tak jsme tady aplikovali herbicidní ošetření. Byl tady použit Bizon v dávce 1 litr na hektar do třetího listu, takže jakmile začal ječmen píchat, tak během 2 až 3 listů tady byla provedena aplikace. My už nějakou tu zkušenost s hybridním ječmenem máme a proto jsme ho i letos také zvolili. Je to hlavně z toho důvodu, že dokáže odnožit, velice pěkně dokáže odnožit na podzim. Jediná jeho nevýhoda, maličká nevýhoda, je, že mu musíte opravdu, musíte ho trochu pohnojit a musíte ho v té době vegetace držet, aby nestratil hodně odnoží, protože to už se nám taky v jeden čas vymstilo trošičku, takže jenom takhle krátce udržet ho, ale to je u každé rostliny, se o ní musíme starat tak, aby jsme nestratili moc těch odnoží. Takže porost je víceméně čistý, občas tady nějaký ten plevel je, ale není to nic hroznýho, po případě, kdyby jsme tady ještě něco měli, tak to opravíme na jaře, ale já si myslím, že to nebude potřeba. Tak, vezmeme si tady nějakou tu rostlinku, ten kořen není kdo ví jaký, možná, že ten porost je až dost hustý. Ta rostlina má kolem 5 pěkných odnoží, takže něco mezi 4 až 6 odnožemi, což si myslím, že na ozimý ječmen je docela pěkný. On odnoží ještě něco málo na jaře, ale to už není tak podstatný. Pro nás je podstatný, aby nám odnožil co možná nejvíce na podzim, proto ho sejeme velice brzy. Máme oseto přibližně 17 hektarů. Tady můžete vidět i druhý pole. Jsou to víceméně takový menší kousky. Aktuálně jsme na tom největším, je to asi 8,5 hektaru a předplodina zde byla řepka. A krátce k té agrotechnice, která tady byla použita, po sklizni řepky se jednoduše pole podmítlo diskovým podmítačem, následně se nechalo bejt, potom se výdrol řepky desikoval, následně se pozemek podryl a pak se do toho zaselo. Porost máme opravdu velice hustý a musíme tady s tím na jaře trošku počítat, takže Už brzy na jaře tady budeme ten porost přikrmovat, aby jsme nestráceli ty naše odnože. Jsme tady na porostu pšenice ozimé. Tak dneska máme krásný počasí, tak jsem se rozhodl, že to trošičku v obědu. Není ani taková zima, hezky svítí sluníčko. Ráno nám tady přimrzlo, jsem tady poprvé od posledního postřiku, který byla herbicidní aplikace Bizonu v dávce 1 litr na hektar. Bylo to tady stříkané hodně za, řekněme, za stížených podmínek. To už byly ty podmínky, kdy nám začalo hodně pršet. Naštěstí my jsme stihli ten porost založit poměrně brzy, čili měl opravdu delší vegetační období, ale za tu dobu udělal krásný porost. Máme tady někde mezi 3-4 odnožemi, míst pěknými, když nebudu počítat nějaký menší. Tak pšenici tady máme na 17,5 hektarech a jediná aplikace, co tady byla, tak jak už jsem zmiňoval, Bizon v dávce 1 litr na hektar. Jenom krátce k té aplikaci, co jsme tady udělali, tak jak už jsem zmiňoval, ta aplikace přišla do poměrně už podmínek, kdy bylo hodně mokro a já už jsem to tady, řekněme, za podmínek, kdy mě trošku padal déšť, tak jsem to sem stejně fláknul, ale hodně jsem se bál, aby to na tom porostu nebylo znát, aby mě ten postřik se vůbec ten postřik mě vůbec účinkoval, ale je to paráda, je to absolutně čistý, není tady nic, tohle pole samo o sobě není náročné na plevele, takže tady nemáme nějaký výrazný tlak plevelů. Jediný, co nám tady de facto škodí trošku, tak je vysoká zvěř, ale to k tomu zemědělství patří. Musíme taky ty zvířata z lesa trošku nakrmit. Tak můžete se podívat, předplodina tady byla řepka ozimá. Je to úplně čistý a já teda musím ještě připomenout, že tady proběhla desikace té řepky, tak k tomu taky hodně napomohlo
že ten porost je takto čistý. Předpokládám, že bychom se měli vyhnout herbicidním opravám na jaře. Maličko nám tady řádí pašíci, ale to každý rok vždycky si něco najdou. Částečně to poryjou. Tohle je ještě minimum toho, co tady můžou udělat. Jsou to takové proužky, pravděpodobně to dělá jeden pašík, který tady chodí a ryje v jedné lajně. Hledá si nějaký žížaly, červy, brouky, larvy. Já nevím, co v tomhle období může úplně hledat. Myslím si, že samotnou pšenici určitě nežere. Hold, taky to k tomu patří. Prasata jsou u nás docela problém, je jich tady poměrně dost. Minulý rok nám na té řepce taky udělali nějakou škodu. Bylo tady asi půl hektaru porytého, tady vyloženě chodí prasata. Bohužel myslivci úplně tak aktivní nejsou, jak bychom si třeba představovali, ale můžeme být rádi, že aspoň tady nějaký myslivci jsou a trošku se o to tady starají. Takže za mě zatím absolutně spokojenost. Jediný, co bych doporučil, pokud budete set velice brzy jako já, doporučím snížte trošku ten výsevek, ať to nemáte takhle hustý. Zbytečně si na jaře uškodíte trošku tím, že budete muset trošku krátit a budete je muset umírňovat, abyste zachránili všechny odnože. Nacházíme se u meziplodiny. Jsou tady vidět ráh, kterého tady je poměrně malé množství. Jak zde bylo vysáváno 50 kg na hektar, tak je to málo. Osobně, jak už jsem zmiňoval, chce to aspoň 100 kg na hektar a ubrat lehce hořtice a pohanky a přidat trochu svazenky. Svazenka tady je, jo, to nebudem říkat, že zde svazenka není, ale je přidušená tou plodinou, čili vyššího vzrůstu, a to je hořtice a ta pohanka. Ta svazenka má problém s tím, že jak je tady relativně menší množství a ta hořtice vylítne s tou pohankou rychle nahoru, tak částečně zadusí tu pohanku a ta nemá světlo a hůře se táhne ke světlu. Samozřejmě nějaký porost tady je, ne že není. Když se tady podíváme, tak můžeme vidět, že vlastně tenhle ten porost, nebo co tady je, ten výdrol, tak tady to je udušený, protože tady se primárně jezdilo s odvozem. Samozřejmě něco tady roste, nejvíc tady roste teda hrachu a výdrolu, ale i tak to tady bude chtít pořádně zkultivovat. Ale když se na to podíváme, tak je to tady, i přesto, že si odmyslíme to, že to tady je urusaný a není tady moc porostu, nebo těch krycí má se aktuální plodiny, tak tady je, není tady takový vlhko. Jo, je to vysušený, jak na to relativně celý den praží sluníčko, ale teď, když přejdeme k téhleté meziplodině, která tady je, k tomu porostu, tak tady je mokro. Jako tady z toho můžu uplácat jako kouly a o to tady jde. Já nevím, jestli to na tom videu bude dobře vidět, jestli to bude dobře znatelný, ale tady nám jde hlavně o ty kořeny, které tady těch rostlin jsou. Já si tady od každé rostlinky vytáhnu kousek. Když se snažíme pěstovat meziplodinu, tak nám jde částečně o zelenou hmotu, ale částečně nám jde o ty kořeny. Nám jde o to, aby ta rostlinka měla co možná nejlepší kořeny, které se následně zapraví. Třeba hrách na sebe váže vzdušný dusík a dalo by se říct, že i částečně může v nějakých ohledech dodat dusík do půdy. Částečně naváže díky kořenům a těm vzdušným bakteriím, které se osídlují převážně nebo jenom na kořenech. Jsou to takový jakože, dalo by se říci, nádory na těch. Například hořtice koření hluboce, což znamená, že se dostane co možná nejvíc do půdy a tím naruší tu utuženou vrstvu. A o to nám jde. Čím víc nebo čím delší bude kořen, tím je pro nás vlastně podstatnější,
protože naruší tu, dalo by se říct, utuženou ornici. Každá ta plodina má úplně jiné kořeny. Třeba pohanka, nedal by se říct, že hluboce koření. Takže proto doporučuji a za mě je nejlépe dávat co nejvíce různých plodin typu vaše pozemky, protože tím docílíte od každé rostliny něco. Říká se, že je taky dobrý velice jetel, který taky má hluboké kořeny, takže v budoucnu přidám ještě pár kilo jetele. Tohle je jedna z posledních aktualizací na tomto porostu a poslední aktualizace bude následné zapravení. Teď se nacházíme ve výdrolu ječmene ozimého, kde jsem zkoušel set meziplodinu. Bohužel se mi nepodařilo zaznamenat video, kde se porost zapravoval, ale mám aspoň nějaké fotky, tak ty vám tady teď ukážu, abyste se mohli podívat na to, jak to bylo. Bylo to tedy zapraveno diskovým podmítačem značky Mašio, záběru 6 metrů, průměr disku 620. Musím jenom připomenout, že se to drobet spalo, nebylo to úplně ideální. Ku podivu na to, jak to bylo vysoký, tak si myslím, že si s tím ten stroj pohrál úctihodně. Trošku jsem se bál, kdyby náhodou se ten porost nepovedlo zapravit tím diskovým podmítačem, aby nám to znova nevzešlo, neudělalo nám to tady nějakou rotiku. Ale jsem spokojený, protože není tady vidět, že by vyloženě něco vzešlo. Samozřejmě něco nám tady vzešlo, ale to už jsou tak malé rostlinky, že si myslím, že ten mráz se s tím poradí. Zase tady máme nějaký tlak těch čuníků, ale co je teda dobrý, když bychom si hrábili do té půdy, tak je tam spousta rostlinných zbytků. Teď už to teda není tak vidět, jelikož je umrzlo, takže už se tam tolika nedostanu. Ale těch posklizňových zbytků je tady opravdu požehnaně. Byl jsem překopen, kolik vody ten porost dokázal zadržet. A určitě plánuju v příštím roce, že opět zkusím meziplodinu, zkusím jí více druhů. Takže pokud vás zajímá téma ohledně meziplodin, tak určitě se máte na co těšit. Tak a tady se nacházíme na té naší obnově, kterou jsme letos zkoušeli. Určitě pokud vás zajímá něco o obnově, kdy v příštím roce se chci trošku zabývat obnovou luk, protože ty naše louky už nejsou úplně to, co bývaly. Ještě zde nemáme úplně jasno, co zde bude za odrůdy. Určitě pokud máte něco vyzkoušeného nebo můžete doporučit, tak vás poprosím, kdybyste mě dali vědět do komentáře. Všechno si čtu a určitě budu zase o trošku zkušenější. Určitě se budu snažit všechno zdokumentovat, tak abyste o nic nepřišli, a pokud se zajímáte o obnovy nebo ještě nevíte jak, tak to nějak společně zvládneme a uvidíme, jak to všechno bude vypadat. Letos nám tady vystavili novou asfaltovou silnici, což je úplně paráda, protože většinu pozemků tady vlastníme my, nebo obhospodařujeme my, takže pro nás to je obrovský přínos do budoucna. Takže děkujeme České republice, pozemkovému úřadu, že nám tohle poskytnuto, nebo bylo nám to poskytnuto i v této těžší době. Tak a co máme tady? Máme tady výdrol Osa Nahého, který bohužel lehnul a máme tady hodně velký výdrol. Nepodařilo se ho sklidit úplně tak, jak jsme si představovali, tak jak by to asi správně mělo být, ale zase už víme do budoucna, co a jak zlepšit. Každopádně, co se s tímhle porostem bude dít dál, tak jakmile přimrzne z jara, nebo až přimrzne teď, tak digestát, který máme naplánováno, a pokud vše vyjde, tak porost by měl být politý digestátem a následně zapraven.